and you cannot stop me. Nah, you cannot stop me. Switch up the flow, show you the way that it go. God is good, but his life is hard. But dick is better when you grind it small. I'm just really tryna leave a mark. We tired of being who they say we are. Pass the baton, we gon' take it far. Always be real, we don't fake it all. Tired of 9 to 5, just make enough to survive. Only living on the weekends. You really thinking that's why I'm alive? Listen at the scenes, time to live my dreams. Do the things deep inside of me. This life it continues with fighting me. But I don't have quitting inside of me. No, tak je to hezký zpestření zase do té přípravy, takhle jednou týdně dostat se na led, být s klukama zase na ledě, když ne na tom suchu, a líbilo se mi to, myslím si, že to je dobrý. Jo, tak byla to sranda, super být zase zpátky na ledě, tak hrajeme hokej, takže běhání, jako to je vždycky, to tě tolik nebaví, ale se vždycky rád, se vrátíš zase na led. Jde o to zkusit si nějaké věci a jenom o to být na ledě, dát si nějakou střelbu, zahrát si a neví z toho tempa úplně. První led to byl, že nic moc, nebo můžeme, víme, že to víme i líp, ale tak jako je květen, je dobrý, že se takhle vždycky zase všichni splníme, protože jsou, někteří jsou, mají nějakou letní přípravu někde jinde, jo, trénou s tím a konečně trenérama tady vždycky v tu středu se všichni vidíme, tak je to vždycky super.